Náš projekt je dvouletý školní projekt o využití forenzních věd. Minulý rok jsme se v rámci něho zabývali nejčastějšími kriminalistickými postupy a vědami, detailně jsme studovali daktyloskopii, trasologii, toxikologii a skryté texty. Tyto znalosti jsme aplikovali prakticky při zkoumání chyb v detektivkách. Například chybné ozařování látky luminol UV lampou, či jsme ověřovali experimentálně. Například jsme si zkoušeli prakticky ověřit existenci Sherlockova inkoustu s železem. Tento rok náš projekt pokračoval studiem kriminalistiky a oborů jako odorologie, biomechanika, balistika, forenzní psychologie, soudní lékařství a chemická analýza látek. Na zkoumání chyb v kriminálkách letos navazujeme tvorbou vlastního, fakticky správného filmu Shoot the Runner. Projekt má za účel popularizovat chemii a fyziku zábavnou formou. Kriminálky a kriminalistika jsou celkově přitažlivá témata, na kterých se chemie a fyzika dá krásně ukázat a přístupem přes seriály zaujmou i nejmenší nadšence.